Nový televizní seriál Most budí v lidech velké emoce. A co vlastně na něj říkají tamní obyvatelé, tak na to jsme se jich přišli zeptat. Viděl jste nový seriál Most? Jo, viděl, říkám, jak je to točený v Severce, u Severky a tohle. No, no a jak se vám to líbí? Jo, vynikající, no. sranda. A nevadí vám, že se to vlastně týká města Most? Ne, nevadí. Ono je to tu ještě horší, jak je to v tom seriálu. No, je to takový vulgární dost. Je, pak si je. Říkám, že na nás lidi z těch ostatních měst budou divně koukat. Polovina lidí si myslím, že je roztrpčená a druhá půlka, ty, co možná byli v komparsu, jsou spokojení s výdělkem. Mrzí mi, že naše město je takhle prezentované, že jsou tady nezaměstnaný, hloupí i Rómové. Já s nima pracuji v dětské ordinaci a vím, že jsou mezi nima slušní lidi, zrovna tak jako bílýma, mezi bílýma. Já bych řekla, že se to jako hodně povedlo. Jo. I s nadsázkou a jako opravdu se těším na další seriál. Objevují se názory, jedni se přiklání k tomu, že to je fajn, druzí zase říkají, že to zesměšňuje město. Co si o tom myslíte vy? Já bych řekla, že tam je nadsázka, že to nevůbec, jakoby, tam vůbec to nemá takový účel asi ani. Seriál Most asi bude dobrý, ale mě ta ulice, jo? Myslím si, že to nezesměšňuje město. Taková je realita prostě, no. Tak jako... Máte tady seriál tak, že to je autentický? No, myslím, že jo. Asi si, že to smeluje lidi, že to prostě je o lidech a o tomhle městě. A... Jo. Je to první díl, takže uvidíme, co bude dál. Je to autentický, nebo tam je nadsázka? To připadá docela věrohodný. No, docela bych řekl, že to sem zapadá, no. Že dá se předpokládat, že se z toho stane oblíbený seriál váš? Pravděpodobně ne jenom u mě, ale u hodně lidí. Doufám, že bude mít větší sledovanost než na ulice. Okay. Na ulici se můžu koukat z okna. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.